Dobrý den, vážené kolegyně a kolegové. My jsme pro vás na jaře v Národním pedagogickém institutu připravili sérii webinářů, která se věnovala problematice vzdělávání na dálku. My v těchto webinářích chceme pokračovat i nyní na podzim, i když ne v tom systému, že by každý den byl pro vás jeden webinář, ale řekněme v týdenním rytmu jeden webinář. S tím, že chceme opět stejně jako na jaře reagovat na vaše dotazy a podněty, o čem by ty webináře měly být. A jedno z hlavních témat, které nám sdělujete, je problematika hardwareu. Jaký hardware si pro online výuku pořídit? Já tady mám dneska hosta, kterého také znáte, Vaška Maninu. Ahoj, Vašku. Ahoj. A my v tomto webináři a ve dvou následujících, které na tento budou navazovat, se problematice hardwareu budeme věnovat. Dneska se podíváme na to nejdůležitější, co k online výuce potřebujete, a to jsou, řekněme, notebooky nebo jejich alternativy. V tom druhém navazujícím webináři se podíváme na mikrofony a v tom posledním na problematiku kamer. Z čeho si vlastně školy můžou notebooky nebo kamery nebo mikrofony pořídit, Vašku? Mm-hmm. Tak teď jsou aktuální ještě pro mnoho škol vlastně šablony, kde máme nějakou tu částku 12 800, a hodně škol teďka pořizuje techniku z té mimořádné dotace ministerstva školství z těch takzvaných 20 tisíc, no, nebo z těch 20 tisíc. A je velký jako tlak na to, aby se to stalo teďka třeba v září, jo? Takže proto ty školy teďka hodně nakupujou. Další věc je, že situace v e-shopech je třeba teďka taková, že už některý ten hardware jako úplně není třeba skladem, takže je opravdu potřeba to řešit velice brzo. OK, tak pojďme se podívat na to postupně. Nejdřív jsou šablony, to je teda 12 800. A jaký hardware si školy mohou z těchto peněz pořídit? Jaký druh hardwareu? V podstatě v obou těch případech je to primárně na nějaké mobilní zařízení, jo? Což typicky můžeme říct, že je třeba notebook nebo tablet, jo? Nebo nějaké hybridní zařízení. Není to na třeba klasický počítač ve třídě, který máš třeba u interaktivní tabule. No a potom k těmhletěm zařízením obecně je možné koupit nějaké příslušenství. S tím, že těch 20 tisíc, ta dotace je taková trošku ještě benevolentnější, tam si ještě třeba můžeš koupit software, k tomu se dostaneme, nebo nějaké další jako příslušenství. Mm-hmm. Takže dataprojektor si z těch 20 tisíc, těch mimořádných 20 tisíc na ICT mohou koupit nebo nemůžu? Ne, je to jeden z nejčastějších dotazů. A my pod video, do popisku videa dáme odkaz na nejčastější dotazy, které zveřejňuje přímo ministerstvo školství. A tam je přímo tahle otázka taky, jo? Je to jedna z nejčastějších. Dataprojektor ne. Jo? Mm-hmm. Spíš třeba nějaký vizualizér nebo něco, to by se dalo, ale takové to klasické vybavení učebny, jaké známe pro prezenční výuku, tak k tomu to moc jako určené není. Dobře, takže když to shrnu, tak jsou to prostě nějaká mobilní zařízení pro online výuku a příslušenství těchto zařízení. Zmínil jsi i software. Jaký software si za to můžu koupit? Tak typicky se za to dá koupit nějaký třeba výukový software, licence na nějaký výukový program, nebo tam jsou přímo vyjmenované různé cloudové služby, tak zase já řeknu typický příklad. Škola má třeba verzi Microsoft Office, mají Office 365, a teď si chtějí koupit třeba na rok pro děti nějakou licenci, aby mohli mít doma, v případě teda té distanční výuky, aby mohli mít doma třeba verzi Office. Tak to je taková ta kategorie, tam se v té metodice mluví o jakoby cloudových různých službách a tak dál. Takže obecně to jsou nějaké licence nebo nějaké třeba elektronické učebnice by se daly koupit. Na co si při nákupu hardwareu a softwaru dát pozor? Nejdřív se pojďme podívat na ten hardware. Mm-hmm. Jsem škola, chci si nakoupit hardware. Na co si mám dát pozor? Tak protože jsi škola, tak bys měl si dobře vybírat,
samozřejmě máš nějaké kritéria na ten hardware, jako co chceš, ale pak taky ještě první věc, podíval bych se na to, jestli jako škola dostaneš aspoň 2 roky záruku. Jo? To je jako jedno z kritérií, který bych určitě zohlednil. Pak je dobré, a to s tou zárukou souvisí, že i v téhle cenové kategorii někteří ty výrobci poskytují školám vlastně servis na místě, v případě, že se to rozbije, to zařízení, tak přijede technika a opraví ti to třeba na místě. Jo, nebo mají školy rozšířenou záruku. S tím souvisí i takový ten důraz na to, aby to zařízení přeci jenom se bude půjčovat, tak aby bylo takové robustnější, aby bylo odolnější. No a když už to zařízení odolné úplně není, tak rozhodně k němu nějaké pouzdro, nějakou brašnu, něco, co prostě bude sloužit jako ochrana při třeba přenášení. No ono třeba není odolné proti pádu, ale co třeba odolnost proti polití? Hodí se to? Ano, to se hodí vždycky, odolnost proti polití. A zvlášť potom, když je to v těch domácích podmínkách, třeba to zařízení, tak ta odolnost je jakoby dobrá. I v téhle kategorii cenové jsou zařízení, které prostě tu odolnost proti polití mají. Dobře, to byl hardware. Nyní se pojďme podívat na software. Jsou také nějaké okolnosti, na něž si mám dát při nákupu softwaru pozor? Určitě. V první řadě by ses měl zaměřit na to, jestli ten software fakt potřebuješ. Teď se vyrojilo hodně takových nabídek, že těm školám nabízejí různé společnosti software, který třeba už ta škola vlastně má, jo? Který má třeba v Office 365, třeba už mají tu funkcionalitu zadarmo. Jo? Takže to je první věc, podívat se na to, co opravdu potřebuješ. Jestli už to náhodou nějak nejsi schopen dosáhnout s tím, co máš. A druhá věc, u toho nákupu licencí je vždycky dobré se zamyslet nad tím, že to nemusí být jednorázová investice. Třeba u těch Office to může být pronájem, jo? Nebo i když si koupíš nějakou elektronickou učebnici nebo software výukový, tak budeš chtít updaty. To znamená myslet na to, že to není jenom jednorázová věc, ale že potom ti to bude generovat nějaké náklady do budoucna. Jasně. Dobře, takže to byly takové obecné rady. My se podíváme dneska na 3 konkrétní zařízení a ani jedno z nich není notebook. Kdyby si ale škola ten notebook chtěla koupit, tak jaký by si doporučil notebook vybrat? Nemyslím značku, ale jaké by měl mít parametry? Určitě se nic neskazí, pokud ten notebook bude mít rozlišení Full HD. To je důležité jednak kvůli videokonferencím a jednak třeba při tvorbě materiálu do různých e-learningových systémů, tak zkrátka aspoň to Full HD je dobré, aby ten notebook měl. Potom taky je dobré se podívat na to, aby měl kvalitní webovou kameru v sobě, aby třeba fungovala i při zhoršených světelných podmínkách, no a aby měl teda kvalitní i zvuk, jo, protože spousta těch učitelů bude používat k videokonferencím jenom ten notebook. Hodně učitelů v téhle cenové kategorii preferuje notebooky z kategorie 15,6 palců. To jsou takové ty velké notebooky s numerickou klávesnicí. Proč numerickou klávesnicí? No, obecně to je asi proto, že jsou ti učitelé zvyklí pracovat na klasickém počítači, kde ta numerická klávesnice je. Hodně to chtějí třeba matikáři, fyzikáři, tak aby tu numerickou klávesnici měli. Tak tam, jako pokud mají pocit, to potřebují, tak těch 15,6 je taková kategorie notebooků, kde je vždycky. A zároveň je to jedna z takových nejlevnějších kategorií notebooků. Tak možná, že i z toho to třeba pramení. Pokud bys měl notebook bez numerické klávesnice, je samozřejmě menší, je přenositelnější, je lehčí a numerickou klávesnici si můžeš dokoupit, připojit ji třeba přes USBčko a nebo si tam můžeš samozřejmě připojit i klasickou stolní klávesnici, ale už to třeba není tak pohodlné. OK, dobře. Takže to byla taková obecná doporučení a pojďme se podívat na ta naše 3 dnešní zařízení. Co jsi si pro nás připravil? Tak, připravil jsem 3 zařízení, z nichž to první se jmenuje Microsoft Surface Go. 2. Je to Go 2, přesně tak, to je důležité, ta dvojka. A na první pohled to vypadá jako takový obyčejný tablet, který má třeba nějaké pouzdro, takže takhle se to dá oddělit. To pouzdro je zároveň klávesnice a
ten tablet má takovýhle výklopný stojánek. A můžeš ho teda používat v režimu vlastně jako klasický notebook. Je to velice podobné zařízení jako nějaký notebook. Běží na tom Windows. Tady bych jenom zdůraznil, že v té základní verzi tam běží Windows ve verzi Home, tak na to si dát pozor, když konzultovat to s ajťákem, protože některé školy to chtějí připojit do domény a tam potom jako je potřeba, aby to bylo Windows Pro. No a je to notebook z Windows ze vším všudy. Dobře, takže v základním balení máš ten tablet v podstatě a klávesnici, která zároveň funguje jako ochrana displeje. Co si k tomuto zařízení můžeš dokoupit? Tak v první řadě rozhodně já doporučuji tuhle tušku. Tahle tuška slouží potom k tomu, že můžeš třeba při online výuce mít nějakou sdílenou tabuli a nebo můžeš kreslit materiály. A je to opravdu velice takové přirozené, takže i člověk, který to vidí poprvé v životě, má to v ruce, tak je to pro něj strašně fajn. Přitlačíš víc, tak to píše tlustě. Je to velice dobrá jako záležitost. Kromě tušky? Kromě tušky je možné si k tomu koupit jakoukoliv Bluetooth myš. Jo? Můžeš si koupit tady tuhletu myš přímo k tomu Surfaceu, která je takhle na baterky, je to na magnet, no a funguje to jako klasická myš. Jo? Jak ten tablet pozná, že je k tomu připojená myš? Nevidím nikde žádný dongle, jako mají ty klasické USB myši. Jo, tak tady jsme opravdu v tom světě jakoby spíš tabletu, to znamená, ono to má v sobě Bluetooth rozhraní a ta myš komunikuje přes Bluetooth. Jo? Takže klasická Bluetooth myš. Jako třeba můžeme mít, já nevím, na Androidu nebo na iPadu. Je to přes Bluetooth. OK, dobře. Jaké jsou možnosti konektivity? Co k tomuto zařízení můžeš všechno připojit? Mm-hmm. Tak samozřejmě v první řadě je tam to Bluetooth, takže vlastně to příslušenství přes Bluetooth. Potom, když se podíváš, tak to zařízení za stolik portů nemá. Je tady asi nejvíc důležitý port USB-C, takže přesto se dá připojit vlastně buď nějaký hub nebo nějaké další příslušenství, různé redukce, flash disky nebo prostě nějaké další zařízení. Musíme si uvědomit, že vevnitř je prostě Windows, takže cokoliv bude tam fungovat, na co jsme zvyklí z Windows. Pak je tady ten port pro 3,5 vlastně jacka pro nějakou třeba náhlavní soupravu. No a tenhle port je zajímavý, to je pro připojení nabíječky a ta je takhle magnetická. Jednak ten konektor je oboustranný, takže to můžu připojit z obou stran a hlavně, když to takhle někdo třeba v té třídě vytrhne, tak vůbec nic se neděje. Nestrne zařízení na zem. Přesně tak. No a to jsme mluvili o tom, vlastně, co jde připojit, ale já bych jenom připomněl, že tohle zařízení, jelikož je to tablet, tak má vlastně dvě kamery, má přední a zadní kameru. Jo? Má v sobě už také nějaké prostě reproduktory a tak dál, takže spoustu těch věcí už jakoby je vevnitř. Takže... OK, dobře. Takže to bylo zařízení Microsoft Surface Go 2 a hodně podobný je iPad. Pojďme se podívat na iPad, který také s úspěchem školy mohou pro online výuku využívat. Já jsem si zase připravil svůj iPad. Není to žádný iPad Pro, je to taková ta základní verze iPadu. A zrovna jako u toho Surfaceu, tak se k němu dá dát takovéhle příslušenství, které funguje jako kryt, je to na magnet, a zároveň jako klávesnice. Takže takhle se to dá složit. Mám klasický vlastně iPad, ale s možností na něm psát jako na klávesnici. První rozdíl je, že tady není ten touchpad, ale to je proto, že je to prostě iPad a je to od začátku vymyšleno jako prostě tablet, který má operační systém, který je optimalizovaný pro dotykové ovládání. Takže tady funguje iPad OS a aplikace, které je možné si pořídit na App Store. Mimochodem, i iPad je možné koupit od Apple za nějakou výhodnější cenu pro školy. Takže máme k tomu také klávesnici. A co ta tuška?
Tak k němu tak, také je sehnání. Takhle je k tomu možné koupit tušku. Ta se jmenuje Apple Pencil. A v podstatě funguje to velice podobně jako třeba u toho Surfaceu. Je tady ten rozdíl, že v téhle tušce není baterie, tam je akumulátor, takže teď se to dá nabíjet přes klasickou nabíječku, anebo se to pak tady zastrčí k tomu, do toho portu, tím se to nabíjí. Takže tohle určitě je něco, co se strašně moc hodí třeba pro tvorbu různých tutoriálů. Ale já to používám s oblibou ještě k tomu, že když potřebuji udělat snímek obrazovky, tak jenom takhle švihnu, rovnou se mi tady zobrazí nějaké anotační nástroje a můžu do toho psát a můžu to pak třeba rovnou nazdílet a poslat někomu do mailu a tak dál. Takže opravdu tohle je pro online výuku a pro tvorbu materiálu užitečné příslušenství. A je možné k tomuto zařízení připojit například mikrofon? Ano, je to možné, buď pomocí nějaké redukce, takže tam připojíš klasický jakoby mikrofon, který má toho jacka a tady přes ten lightning konektor se to připojí, a nebo si koupíš mikrofon, to budeme ukazovat v tom dalším webináři, který má vlastně tu část toho přijímače přímo do tohoto konektoru, což je asi pohodlnější varianta. OK, dobře. Teď máme tady Microsoft Surface Go 2, máme tady iPad, velice podobná zařízení, ale pojďme se vůbec ještě jednou podívat na to, proč si pořídit raději tato zařízení, velmi podobná, než klasický notebook. Mm-hmm. V jakých situacích je podle tebe pro online výuku tohle lepší? Tak určitě je to lepší v tom, že je to úžasně přenosné. Je to prostě mobilní malá věc, která ale ti umožňuje pro tu online výuku plnohodnotně pracovat. To znamená, pokud má škola třeba Teamsy, nebo Meet, nebo nějakou takovou platformu, tak všechny tyhle komunikátory na tom fungují. Pokud chceš tvořit nějaký materiál, tak je úžasné právě ta tuška, kde přirozeně kreslíš rovnou na tu plochu. Jo? Nemusíš mít prostě žádný příslušenství další. Vydrží to hodně dlouho na to nabití, to v podstatě můžeš celý den na tom pracovat. Má to v sobě už kameru, má to v sobě prostě kvalitní většinou mikrofon, všechno s tím jakoby funguje. A většina té práce se na tom dělá velice jako pohodlně. Takže třeba ta mobilita, konec konců občas třeba i ta cena, může být jako třeba ten argument, proč použít takovéhle zařízení. OK, pojďme se podívat na třetí zařízení, které jsi si pro nás dneska připravil. To je z trošku jiné kategorie. Na první pohled si myslím, že si přines klasický notebook. Je tomu tak? No ano, v podstatě konstrukčně je to klasický notebook. Možná, kdyby jsme ho otočili, tak tady, co tě zaujme, že třeba nemá ventilátor. Jo, to je první záležitost. A když ho otevřu, tak trošku jinak vypadá třeba ta klávesnice. Je to Chromebook, takže to je notebook, který vlastně funguje s operačním systémem od Google. Takže konstrukcí je to vlastně notebook, ale běží na něm jiný operační systém. Kolik takový notebook zhruba stojí, když ho mám srovnat teda s klasickým notebookem? Je to podobné jako třeba ve světě těch mobilních telefonů s Androidem. Prostě je hodně výrobců, kteří to dělají. Google má nějaká pravidla, která ten výrobce musí dodržet, jakože třeba ta klávesnice má nějaký design. Takže to rozpětí je veliké, ale začíná to třeba na nějakých 7 000. Jo? Tenhle ten, co jsem si třeba koupil, já stál okolo 7 000. Jo? Mm. Je to zařízení, který je úžasně rychlý, jednoduchý na obsluhu. A tím, že tam není ten ventilátor, tak je to i vlastně absolutně tichá záležitost. Jo. Což se jakoby při online výuce určitě hodí, že tam nehučí v pozadí ventilátor. A čím se to ještě liší od klasického notebooku? Tak asi první, co tě zaujme, když to uvidíš, takže ten operační systém trošku vypadá jinak, než jsi zvyklý třeba z Windows. Spíš to třeba připomíná mobil. Mobil anebo Maca. Ano, to je pravda. V tomhle operačním systému jde kromě těch klasických aplikací ještě spouštět aplikace pro Android. Jo? Takže to je jakoby taky jedna věc.
Je to takové zařízení, které je velice jednoduché na obsluhu, které je velice, jak bych řekl, pohodlné, přímočaré, a je to zařízení, které si myslím, že by opravdu stálo za to se nad ním zamyslet, pokud škola třeba má Google Apps nebo G Suite jako už zavedený, tak jedna z velkých výhod, kterou v tom já spatřuji, je, že to skoro nevyžaduje vůbec žádnou zprávu od ajťáka. Jo? Takže... Jak tohle ale zaintegruju do... Dobře, používám Google učebnu, mám G Suite jako škola, ale jak vlastně ten systém pozná, že tyhle Chromebooky patří do té rodiny prostě školních zařízení? To je právě to úžasné na tom. V podstatě se stačí na to zařízení přihlásit. Správce domény samozřejmě může nastavit nějakou systémovou politiku, ale nemusí to dělat. Jo? Teďka, když ti ho půjčím a ty se tam přihlásíš se svým Google účtem, tak tam prostě uvidíš všechno. Uvidíš tam svůj Gmail, uvidíš tam svoje soubory na Google disku a tak dál. Jo? Takže my to třeba takhle používáme s manželkou, že to máme doma jako takový rodinný notebook. A v podstatě je to tak strašně provázané, abych to připodobnil, tak je to podobné, jako když se přihlásíš do internetového prohlížeče Chrome. Jo, vlastně velice podobné. A najednou tady všechno vidíš. Je to strašné. Nemůžu tam ale mít Word, nemůžu tam mít Excel, to je potřeba připomenout. Ano, nejsou tam Windows, takže jestli tam chceš mít Word nebo Excel, tak máš dvě možnosti. Buď použít tu online verzi. Což jakoby ty školy třeba mají, anebo můžeš tam mít třeba Office pro Android. Jo? Mm. Ale zase není to samozřejmě plnohodnotná Office, takže spíš je to třeba určené pro školy, které používají tu kancelář od Google. Není to podmínka, ale je to daleko lepší. Jako. Díky moc, Vašku, za dnešní webinář. Děkuji i vám za to, že jste vydrželi při jeho sledování až do konce. Všechny důležité informace najdete v popiscích pod videem. Příští webinář bude věnován problematice mikrofonu. Těšíme se na viděnou. Naschledanou. Naschledanou.